Tak, miminka už všechny vyšly ven. No, Hebínka tady má 3 červené. Tady je Íťa, vedle ní leží ta, ježišmarja, Bonička malinka. A tady je Tadeášek. A tady jsou taky nějaké miminka. Šli si tady lehnout k němu, no, do plíšku, aby mu jim nebylo sima, ale já je za chvíličku dám zpátky do ložnice. No, Lotinko, ahoj Loti. Lotinka, no. Opice jenom mlíko pít, ale aby jedli granule, maso, tvaroh, krupici, to prostě ne. To polížou a vše zbytek. A to je naše pupina. Pupiku. Ahoj, pupinko. Pupču. Pupiku. Ahoj, pupiku. Ty koušeš mamině ucho? Pupčo. Pupí. Pupinko. Pupinko. Ahoj, Boni. Boničku. Vy si ospinkána. Půjdete spinkat, no. Protože velcí pejsci dostanou večeři. No, mimina. Tobí. Tobíšku. Tobí. Tobí. Tobíšku. Lotinka? Spadlý obojek samozřejmě, je prostě špatný, tak ho nemá, takže Lotinka je bez obojku. No. A tady je. Tady je kdo? To je zelený nebo šedý? Zelený. Aha. Tak tady je Muffin. Tady je Maki. Má na hlavě krupici. Tady je Maxim a tady je Mateo, že? A tady je Tobišek. A kde je Oli? Jo, Oli je tady, kouše mamině, no mamině to je jedno, prostě teď je kouše nohu. A nic, už je dáme domů, už je dáme do ložnice, protože oni fakt chcou spinkat. A tady spinkat nemůžou, bo by byli nemocní. I když jsou u Tadeáška v klině, ale to tak nejde. Víš, Tobišku? No jo. Bafinko, ty miminka jsou skoro tak velká jak ty? Tak, dneska už je ráno, další den. Co si drbeš, Tobišu? Tobí, pupí. To je tady? Tady je Maki? Ne, to je Maxim. Maxim? Mateo? To je Muffinek? Muffinko, ty jsi takový bobeček, že? Klidný, ale hezky, papa. No? A co vy? No jo, Oli, to je divoch. To je divoch ten Oli. Oli, že? No, je zajímavé, fakticky týden je rozdíl mezi černýma a červenýma a fakt je to rozdíl ve všem. V hraní, v jídle, Tobišku, hezky na plynečku. No, honem hezky na plynečku. Ne, tady se čura. Tam, ty hrabneš na plynku a jdeš se vyčurat vedle plynky, že? No, pupinko, co tam hledáš? Mufi. Oli, ty jsi fakt děs. Ty jsi normálně šílenec. Prostě všude musí být. Všude. A kde jsou ostatní? Mateo? Tobí? Pupí?
to je Maki, Maxim, ale tady se čurá čuně malé. A kde jsou ti ostatní? Tu byli a schovali se zase. Kde jsou? Kdo nám chybí? Kdo nám chybí? A ty už zase spinkáš po jídle. Jo, ty už zase spinkáš, kam jsi tady vlezla. Co, Bonnie? No, Bonnie. Bonnie? Dneska jim to zase musím uklidit, to je hrozné. Co třetí den a to je katastrofa. Devečtině. A tady je Lotinka. Pojď, Lotinko, přeskoč. Loti. Pojď honem, Loti. Loti. No pojď, Loti. Ale prosím těba. Ne, nepůjdeš? Pojď, Loti. Hop. Loti. Tak co? A už je tu Oli. Šup, no. Zbuďte ju, jo, ona pořád jenom spinka. No ne pořád, ale po jídle vždycky se prostě jde a lehne. No, to víš, že jo. Neboj, nebudem krmit, ne, teď ses napapala hezky od maminky. Neboj, ne, to víš, že ne. No už se vždycky bojí, že už budu flašku a že ji budu krmit, za to krmovat, ale teď ne. Teď se pak napila hezky, ráno dostala, ale jo, já věřím, že přibere taky. Že? No, spinka, bože můj. No, tam máte vodičku, že? Jo, napijte se vodičky, no jasně. Tak, hebinka jde k Bonnie, že? No jo. A hned i Maki tam jde, no. No jo, děcka. Už tady šoupeme nohama. Všude. Až se vylítají. Tak tím to všecko uklidíme. Dáme všechno čisté. Mám toho hruza, musím koupit plinky zase. Protože to je během 3 dní 25 plynek pryč. To je jako, protože je dávám všude, že? Aby se naučili. A abych já měla méně práce. Tak jo, jdem uklízet. Abychom potom mohli, abych mohla jít pracovat až ven. Třeba udělat venku něco. Dala si jim kelímek od jogurtu. Tobišku? Tobi? Tobišku? Halo, Tobi? Tobi? No jo, Oli. No jo, to víš jo, mufinku. Jsou posvačeně, miminka? Oli, neper ho! Lotinka? Maki? Vsteklon Oli? Monty? Mateo? Mateo? Maki? Oli! Ne! Loti? Tady je. Mufinek? Tady se perou. Pupinko? Pozor, hebinko. Pupi, nechej Boničku. Boni, veď, to je darebačka. Tu je. No, Tobi. Tobišek? Pupinka? Tobi, nekousej ju. Neboj se, je to máš a tež kousnout a hotové. A ta
tady je Maxik. Maxik, Muffy, Toby, Pupinka, Boninka i Ťanka. Tady je Mateo. Mateo, ahoj, jsi Mateo, že? Jo, Mateo. Ahoj, Loty. Oli. Ježíš, tu nejmenší pořad. Proč se neperete spolu, vy velci? Nechyju. Oli. Ne, ne, nebudeš ukousat. Ne, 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 ne. Vidíš ten prstík? Ne, ne, ne. Oli. Tak je hodný. Tak jsi šikovný kluk. Ano, to nesmíš. Boni. No ano, Boni. Hele, nechytej mi, pust mi ten foťák. Oli. No s tebou budou mít legraci. Tak Karolinka, no. No s Dominikem, ti budou rádi za takového divocha. Že ale ty se, ty budeš hodnej. Ty umíš poslouchat, to se naučíš, když to budou vědět jak, tak budeš šikovný klub. A tady je Lotinka. Loty, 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 halo, Loty, Loty a Maki. Už začínají až tam, hebínko ticho. Bonnie. Teď máš klid, Bonnie. Bonnie, Bonnie. Tady jsem, Bonnie. Bonnie, no ahoj. Boničku, oni tě pokousali trošku, že? Ty jsi vyhukana z toho. Maki, Loty. A zase Oli, no. S tetou Jami. No ano, Jaminko jsou to miminka, že? Lotinka a Pupinka, miminka to jsou, ano teto, jsou to miminka. Lotinko, tam ale nic se nenapiješ. To je Lotinka s Jaminkou a tady je Pupi, uzývaný Tobišek, pak je tady Maki. Maki, tady je Maxim, Oli, tam je to, očkej Jíťo, co to je tady? To tady je Mufinek, mu je jenom hlavička, jak je zahrabaný v nich. Tady je Bonička, Boni. Ano, ty jsi Bonny, jasně. A tady je Šedý, jo, tady je Mateo, to je všechno, že? Mateo, Bonny, Oli, Oli, Oli Darebak, Oli Lump, že Oli, Tobi, tady je Musik. Tady je Maxik, Pupinka, Maki, ten už jde spinkat Maki, no Maki. A tady je Lotinka s tetou Jami. Dneska mají brabantici, ti červení mají dneska 7 týdnů. A ti černí, belgičtí. Budou mít v neděli 6 týdnů. Co to hodná miminka celkem.